Samsung televize umí, o tom žádná, takže si dneska ukážeme další 4K stylovku s tenkým rámečkem, která kromě všech současných technologií zvládá i HDR 10+. A který režimy tenhle 55-palcovej Samsung nabízí? Jako první vypíchnu speciální barevný režim Dynamic Crystal Color. Pojmenování je to sice vzletné, ale taky trefné. Když tuhle funkci zapnete, rozdíl v barvách je ihned znatelný a obraz televize je jak detailnější, tak nabídne opravdu pestrou škálu barevných odstínů. O perfektní obrazovou kvalitu téhle LCD televize se stará UHD procesor od Samsungu, který ovládá i zobrazení HDR, díky kterému si navíc můžete užít i povedené a propracované zobrazení tmavých scén. Musím se přiznat, že jsem se ho trošičku děsil, ale teď si ho nemůžu vynachválit. O čem je řeč? O tomhle novém ovladači, který Samsung přibaluje k novým telkám. Po letech používání klasických ovladačů s milionem tlačítek je tohle vítaná změna. A proto taky ta nejistota. Na druhou stranu, na tenhle ovladač si brzy zvyknete a jeho používání se pak stane návykovým. Procházení všemožných nabídek a aplikací je navíc blesku rychlé. Televizi navíc můžete připojit do chytré domácnosti pomocí funkce SmartThings a stát se tak králem internetu věcí. Zapínat, vypínat světla, zkontrolovat obsah lednice nebo dokonce ovládat robotický vysavač. Co je ale nejdůležitější, je obraz a ten je ve své třídě opravdu fantastický. Je to první televize s 10-bitovým zpracováním barev a co si budeme povídat, miliarda barev je nejlepší, hlavně na filmy. I cenovka se vám bude líbit. Přesto bych však náročnějším hráčům doporučoval zainvestovat do QLED televize. Třeba do jedné z těch, co jsme měli v minulých dílech, nebo můžete vybírat z řady RU8002 s technologií FreeSync.